Uvařil jsem vám poctivou domácí gulášovou polívku z hovězího masa. A teď mrkej na drát, jak se to dělá. Nakrájí si 2 cibule na jemno. Vemeš kus předního hovězího, já měl krk. Nakrájíš ho na plátky, potom na nudličky a nakonec na kostičky. Běžně se dává 50 gramů na porci, já se mám rád, tak mám 100. V hrnci rozehřej sádlo, hoď na to cibuli, až ji budeš mít v lesku, tak špetku kmínu. Není to guláš, takže takhle zlatová cibulka stačí. To maso budeš mít ve vyšší vrstvě, takže je potřeba to dělat trochu díl. Ono ti pustí šťávu a ty se potřebuješ zbavit. Když se ti ta šťáva vydusí, tak to osolíš a opepříš. Přijej tam lžíci koncentrovaného rajčatového protlaku a 1 až 2 minuty to nech orestovat. Mezitím si oloupeš 3 stroužky česneku, který rozmačkáš a přihodíš do hrnce. A nech ten česnek rozvonět. V téhle fázi přidáš lžičku sladké papriky, lžičku uzené papriky a 1/4 lžičky sušeného chili. Potřebuješ tu papriku prohřát v tom tuku, aby pustila všechny ty svoje chutě a barvy. Maximálně 1 minutu, abys to nespálil, pak to zaliješ hovězím vývarem. Když nemáš vývar, dáš tam vodu a ošidíš si hubu. Já si do té polívky vařím brambory zvlášť a dávám je tam, až když je polívka v topu. To maso v té polívce potřebuješ uvařit do měka. Zabere to hodinu a čtvrt podle toho, jaký máš maso. Mezitím si udělej lehce tmavší sádlovou výšku. Jestli tu polívku zahustíš zákletkou, tedy moukou rozkvrdlenou ve vodě, tak seš vole blázen na svobodě. Oni ti teda budou tvrdit, že to nepoznáš. A já ti říkám, že jestli nejsi polobotomy, tak tu pachuť té mouky na patře poznáš. Tu jížku musíš provařit aspoň 20 minut, tak ji tam dej, až když je maso měkký. Prohřej brambory a do výplý polívky dej majoránku. Zasloužíš si minimálně 3 naběračky. Já si do polívky dávám hladkolistou petržel, ty si to udělej jak chceš. Teď tohle je přece krásný český jídlo, který chceš jíst. 2 čerstvý rohlíky a nic víc k životu nepotřebuješ. Držťková polívka, královna českých hospod a bufetů. Do hrnce jsem hodil vypečený hovězí tuk z kostí, které jsem zapékal před založením vývaru. Doma klidně použij vepřový sádlo. 2 najemno nakrájený cibule, já mám 1 červenou, protože žlutá už mi vole došla. Cibuli osmahni do zlatová a potom zapraž 2 lžícema hladký mouky. A ještě 2 nebo 3 minuty tu cibulovou jížku opékej. Lžička sladký papriky, lžička uzený papriky a špetka drcenýho chili. Vypni sporák a tu papriku nech v tom základu pustit všechny chutě a barvy. Sporák zase zapni a postupně začni přilévat hovězí vývar. A vždycky pořádně rozmíchej. Když to budeš dělat takhle postupně, tak se ti to mnohem líp prošlehá a nebudeš tam mít žádný hrudky. Často se v komentářích ptáte, kde furt kurva beru ten vývar. Asi vás to dost překvapí, ale vařím ho. Česnek dávám do držťkové polívky hned na začátku vaření. Chci jen česnekový nádech jako doplnění chuti. Osol to a opepři. Běžně se tahle polívka dělá z 3. vývaru držtěk. Nevím, jestli už si doma vařil syrový držťky, ale je to strašný smrad. Takže jestli nemáš u baráku venkovní kuchyň a neozbrojenýho souseda, nebo doma v digestoři motor z Boeingu 737, tak si kup vařený. Protože jinak hodíš takovou kachnu, že tu polívku budeš moct vařit ze svýho žaludku. Úplně se s výrobcem těchto vařených držtěk neshodnu v terminologii, protože jsem je musel vařit ještě půl hodiny, aby byly měkký. Na závěr pořádně majoránky, případně dosolit a dopepřit. V historii lidstva ještě nikdo nevymyslel lepší svačinu v 10 dopoledne, než držťkovou polívku, 2 solí sypaný rohlíky a vychlazený pivko. Nasekaná petržel, skvěle zafunguje i libeček. A už to tlačíš, tak čau. Klasická česká fazolačka s klobásou. Nejdřív si nakrájí cibuli. Jestli je červená, bílá nebo žlutá, je celkem jedno. Pak si sekni najemno česnek a nakráj si na půl kolečka paprikovou klobásu. Když už se s tím krájíš, tak si samozřejmě ukrojíš kolečko i do svojí huby. A když máš gusto, sekneš kousek čili papričky. Je to česká fazolačka, takže jedeš na sádle. Na rozehřátý sádlo jebni cibuli a nech jí změknout. Pak přihoď tu klobásu,
Když ji dáš rovnou do základu, dostaneš z ní veškerou tu chuť. No a chili paprička ti tu polívku trošku roztancuje. Nasekaný česnek necháš rozvonět a základ zasypeš hladkou moukou. Jestli to chceš mít bezlepkový, dej tam plechovku drcených rajčat. Minutu až 2 ten základ hezky restuj. Pak přijde na řadu lžička lahůdkový papriky a protože mě znáš, lžička uzený. A asi 30 vteřin to tam šolíchej. Postupně po třetinách ten základ rozmíchej s vývarem. Bude se ti to dělat líp a nebudeš tam mít hrudky. A nech to zvolna 20 minut provařit. Pak přidáš 2 plechovky fazolí. Můžeš si samozřejmě uvařit svoje, bude to levnější, ale protáhne se ti to o 2 hodiny. Dochutíš to solí a pepřem a necháš fazole 2-3 minuty prohřát. Na závěr v dlani rozedmutá majoránka. Tímhle způsobem ji probereš k životu. Hned to vypni, rozmíchej a máš hotovo. A dej si to do talíře nebo do misky. Nasekej si kousek petrželky a libečku, aby to bylo dokonalý. Čerstvý chleba, pivko a nic ti nechybí. Tak čau. A polívčička byla? Byla, pane vrchní, frankfurtská. Do rendliku vkyni máslo, nech ho povolit. Přihoď najemno nakrájenou střední cibuli, osol to a restuj přibližně 5 minut, dokud cibule nezrůžoví. Zapraž hladkou moukou, který by váhově mělo být přibližně jako másla. A pokračuj 1 minutu až 2 v restování. Zapraž sladkou paprikou, můžeš přidat špetku chili a nech půl minuty zkamarádit. Do frankfurtské polívky musíš nalít vývar. Kromě párku tam není žádná ingredience, která by tam předala chuť. Bez vývaru to bude taková papriková voda od nádobí. Kdo někdy po návratu z hospody po 10 pivech cháloval odmočený připálený hrnec, ví, o čem mluvím. Osol to, opepři, nech 15 minut provařit a přidej nakrájený brambory. Ty se budou vařit 15 až 20 minut, mezitím si na másle opeč kousek frankfurtského párku, aby to bylo lepší, taky kousek klobásy. Na posledních 5 minut přihoď opečené párky s klobásou, minutu před koncem varu 2 stroužky česneku a posyp nasekanou hladkolistou petrželí. Když máš vývar, je to jednoduchý jak facka od macka. Tak čau. Uděláme si bramboračku, do které díky kvalitnímu základu nebude potřeba vývar. Pokud doma vývar máš, tak pak bude ještě lepší. Začni tím, že si do studené vody namočíš sušený houby. Ideálně hodinu nebo 2 předem. Jestli sušený houby nemáš, tak se na to rovnou vyser a uvař něco jiného. Cákat tou vodou i vedle misky, jako to dělám já, není úplně nutný. V hrnci si rozpust máslo a hoď na to kořenovou zeleninu. Já jsem vynechal celér, protože vařený celér je hnusnej a nestrčím to do huby. Špetka soli, špetka cukru, dostat do barvy a přihodit cibuli a pokračovat. Můžeš k tomu opéct i pár brambor, ale pozor, díky škrobu se rychle chytají. Až budeš s barvou základu spokojený, zaliješ to vodou. Do hrnce pak přidáš oloupaný a nakrájený brambory a namočený houby včetně té vody. Až se polévka začne vařit, zahustíš ji máslovou výškou. Konzistenci ladíš množstvím té jížky, já ji mám radši řidčí. Sůl, pepř, drcený kmín a uvařit do měka brambory. Na poslední minutu přidáš rozmačkaný česnek a promnutou majoránku. Já když doma mám hladkolistou petržel a dělám polívku, tak ji tam dávám vždycky. Prostě mě to voní a chutná. Nezapomeň sledovat můj Instagram, tam se dozvíš většinou dnem předem, co bude na TikToku příští video. Tak čau.